Dneska máme krásný den. Dneska budu loupit. Dneska se ze mě stane záporák. A někdo mi přitom pomůže. Tak pojď, kámo, pojď. Čekej. Teď? Přesně, ty mi budeš pomáhat. OK, tak kam pak se dneska vydáme? Loupit. Člověče, tak to já vážně nevím. Já bych třeba vyloupil nějakou banku, nebo nějaký, no nevím, cokoliv. Pojď, jdeme domů. Musíme se nějak vybavit. Jo. Tuhle malou pistolku nebudu potřebovat. Potřebuji nějakou větší. Ale já mám tady v truhle. Tak se podívejme, co tu máme. Oh my god, tohle je ještě lepší zbraň než ta předtím. Tuhle malou pistolku nebudu potřebovat. OK, já se ještě... Tak jdem něco vyloupit. Jsem připraven. Tak jdeme. OK, jsi připraven. To jsem rád.